Thank you.
ústředí Prahy, Masarykova nádraží a konce nad Cidlinou. Který ze stanice Hostinné pokračuje do Trutnova hlavního nádraží. Dejte pozor, čtvrté koleje. Který ze stanice Hostinné pokračuje do Trutnova hlavního nádraží. Dejte pozor, čtvrté koleje. Nové paky města.
Nové Paky, Lázní Bělohrad, Ostroměře, Nového Bydžova, Chlumce nad Třebinou, Velkého Oseka, Poděbra, Vymborka města, Stavské, Prahy Lipně, Prahy Hlavního nádraží, pravidelný odjezd 4 hodiny 51 minut. Dejte pozor, už čtvrté koleje. Na kolej čtvrtou přijede rychlík 961 Krakonoš z Rakovníka a Prahy hlavního nádraží, který ze stanice Hostinné pokračuje do Trutnova hlavního nádraží. Pravidelný odjezd ve 20 hodin 40 minut. Dejte pozor, u čtvrté koleje.